Díky iniciativě předsedy pana Hladiše jsme dneska přivítali ministryni školství, tělovýchovy a sportu paní Valachovou, která se seznámila s areálem SK Líšeň. My jsme představili celý areál na Kučerové, hlavní hřiště, nově postavenou tribunu, tréninkové hřiště s umělou trávou, orlovnu a byla se také podívat v nově otevřeném tréninkovém centru mládeže v Mariánském údolí.